Jako malý kluk jsem si rád hrával z autíčky všude, kde se dalo. Sen každého mladého řidiče, ať už auta, motorky nebo právě traktoru. Pojďme se tedy podívat na výstavní den zemědělské firmy RCG Agromex. Naše firma se zabývá čistě prodejem, my jsme firma importérská, to znamená, že dovážíme zemědělskou techniku ze zahraničí, konkrétně tedy spolupracujeme s Německem nejvíc. Ich komme vom Klaus Gebrauchtmaschinenzentrum in Landsberg. Das befindet sich in der Nähe von Leipzig und Halle. Technika za poslední roky jde obrovskými mílovými kroky dopředu. Tento traktor je vlastně, dá se říct, nejnovějším typem, má nezávisle zavěšené přední kola s naprosto nepřekonatelným zdvihem plus minus 30 cm. Přední náprava je zcela bezúdržbová. Odpadl například 5. sloupek v kabině pro lepší výhled obsluhy. Zvýšila se funkce vlastně varioterminálu, to je té hlavní obrazovky v traktoru, zvýšil se komfort obsluhy, pneumatické odpružení kabiny na 3 bodech, snížila se zároveň spotřeba a samozřejmě, že jsme šli i s výkonem nahoru, v současné době maximální výkon je 360 koní a letos na veletrhu Agritechnika by měl být představen jakoby řekněme vylepšený jedinec nebo vylepšený traktor s maximálním výkonem až 400 koní. Jsem jako jsem automechanik bučený, že jo, jináč teda, mimo jiné, já jsem muzikant taky, no tak prostě mě to zajímá, že jo, no. Paráda, no, prostě hodně lidí je tady, že jo, pěkný. Jak se bavíte na dnešní dni? Velmi dobře. Vynikající. Jo. A co vy, jak se bavíte na dnešní dni? Já jsem tady poprvně a mně se to tady strašně líbí, protože vidím, jak lidi mají zájem se zúčastňovat takovýchhle akcí, jo.
Já jsem jako, no už po čtvrtý. A pěkně, líbí se mi to tady, no. A teď zrovna stojíme ve frontě na maso. Tohle je uzená kýta. Je z Orlických hor. A tyhle klobásky jsou orlické klobásy. A pak tam máme tlačenku, nejlepší tlačenku z Orlických hor od firmy Bokus. Takže teď si nám chvíli pohov od moderování a půjdu se projet traktorem Fendt 936 Vario. Že aby člověk mohl usednout za volant tohoto stroje, tak samozřejmě musí mít řidičské oprávnění skupiny T, takže musí mít minimálně věk 15 let, složit úspěšně zkoušky v autoškole a zároveň si myslíme, že by měl absolvovat vlastně určitý úvod nebo základní kurz o ovládání a údržbě tohoto stroje. Třeba protože pro tento traktor se dává, nebo k tomuto traktoru se dává návod k obsluze, který má přes 300 stránek, takže neskušený zákazník může mít na první pohled trošku z toho strach a obavy, že to vypadá uvnitř jako někde v letadle nebo v raketoplánu. V letošním roce jsme díky všeobecné krizi na trhu zaznamenali mírný pokles v prodejích, nicméně zájem zemědělců o tyto traktory a o tuto techniku je stále velký. Takže musím zatím říct, že jsme spokojeni. Ich besuche heute meinen Freund Josef Schedewy und freue mich, dass er so eine schöne Hausausstellung organisiert hat. Die Ausstellung gefällt mir sehr gut. Ich wünsche Josef viel Erfolg mit dieser Ausstellung und hoffe, das gute Wetter hält so an und dass Josef gute Geschäfte an diesem Tag tätigt. Co jsme dnes na dní otevřených dveří mohli vidět? Traktory a sklizňovou techniku. V jednom traktoru jsme si měli dokonce i projet. Prostě paráda. Mějte se a na příštím dní otevřených dveří nashledanou.